Počkej. Jakou propisme? No. Už to běží. Jo, můžu? Jo. Kurva. Hajzlu. Střihnem. Jo. Máš nastavený jakože... Jsi jdeme zastavit třeba po minutě? Jo. Jo, můžu, ať se svojí tam mluvit. Tak co to tady máme dál? Manželé sš a vš. Co je to znamená debilní? Manželé sš a vš je takhle. Soňa a Václav Starařovi s nezletilými 5 bla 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 žádají o 1 plus kuchyňský koup. Jo, vy se ještě budete vymýšlet, ty vole. Byty nejsou a nebudou. Zamítnuto. S tímhle jménem si běžte stávat třeba na pole. Chcete uložit? Tak ještě jednou. Převáčkne. To nejlepší, že to můžeme střihnout. Vašem to už na to střihají? Jo. Tak co tam máme? Když tak budeme dole přes počítač. Tak co tam máme dál? Manželé sš a vš. Co je to znamená debilní? Manželé sš a vš. Jo, takhle. Soňa a Václav Starařovi s nezletilými 5 bla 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 žádají o 1 plus kuchyňský koup. Jo, se ještě budete vymýšlet. Zamítnuto, byty nejsou a nebudou. Tím ven si běžte stávat třeba na pole. Byty nejsou a nebudou. Chcete uložit? Haló, Hrubý. Dobrý den, pane řediteli, dobrý den. Ano, pane řediteli. Myslím na to od rána do večera. Ano. Bude to byt jako klíčka. Ano. No promiňte, já jsem se přeřekl. Jako klec. Ano. Ano. Milostivá paní bude spokojená. Jo, slečna. Chápu. Aha. Ano. Bude to velká, ano. To nějakých 130 se vezeme. Jo? Dobře. Nascháro. To jsem úplně zapomněl, že ředitel chce být pro tu svoji pipinu. Co jsem to kecal o vile. Já jsem kretén. No, tak, kdo jsem leze. Dobrý den. Dobrý den. Pan Milý. Já jsem pan Milý. A co, jako se nám podvat výjimec, nebo co? Ne, já jsem pan Milý. Jo, pan Milý, aha. Jdete kvůli tomu topení, ne? Víte, o topení jsem sice žádal, ale to už je 25 let. A vy si jako zrovna teď přijete stěžovat, nebo? Ne. Nebojte, na vás si nemůže nikdo stěžovat. No, jsou takový individualisti. My jsme na vás s manželkou vždy rádi vzpomínali. Jo. Kurva, ježišmarji! To je kus kreténa! Tak to střihnem. No, vždycky vzpomínali, jo? My na vás vždycky vzpomínali Reckem. Jo. Sice ty okaply, co jste nám dal, tak spadl. My máme kamaráda kompíře. Jo. Kurva! Začni od těch okapů, prosím tě, tak. Hele, no, tam je to znova. Celý. Ne. Tak ale počkej, já jsem řekl, že jsem to kecal obvele, já jsem ale kretén a ty to dáme od znova, rozumíš? Jo. Ty přijdeš i s pozdravem, jakože to střihne. Jo. Čekat, zapomněl.
No vole. No, vole. Prdele. No, co je, to se mlze. Jdem. Jde. Já jsem pan Milý. A co, jako jsme kurva Klímec, nebo co? Ne, pan Rubý. Já jsem pan Milý. Jo, pan Milý, aha. Jdete kvůli tomu topení, ne? No, o topení jsem sice žádal, ale to už je 25 let. Aha, vy si jako zrovna dneska teď stěžovat, nebo? Ne, pan Rubý, na vás se nemůže nikdo stěžovat. No, jsou takový individualisti. No, my jsme na vás s manželkou vždy v hezkém vzpomínali. Jo. Třeba ty okapy, co jste nám zařídil, ty spadly, jo. My máme Vůd! No, ale když se na to podívat, jak se tlemíš. Jak se neznámil? Ne. Kurva, je doma. No, jsem známů. Kurva, já jsem tady to bez natáčí. Jo, to víš, že to natáčí. Ty vole, jsme tam jak dva kokoti, to si pak předáhnu. Jo, byl. Prdele. Jo. No, co je, kdo se Výborný. Jo, Ne, tak ještě jednou. jo. Čeká se na tebe. Já vím. No, co je, Že se dál nedopracujeme. kurva. Ne, konec. Jo. Ty tak dělaj, kurva. Ale ty se, když se to podívám. Dělej. Teď. To zapomněl, kurva. To je akce, ty vole. Hus. To nejde, vole. Dívej, dělej. Já se tu dívej, dělej, ty pak se klapneš. Tak kurva. No, co je, kdo se mlze? Vydám. Dobrý den. Já jsem pan Milý. O co, to jsme mluvili? Víme se, nebo co? Ne, já jsem pan Milý. Jo, pan Milý, jdete kvůli těm okamžikám. Jdeme říct okapům, kurva. Já vím. To už prdel. Přečti si to, co tam je. Já to tady mám. A co tam je? To není. No, o to peníze. No, co je, jak se mlze? Vydám. Vydám. Taky do večera. To je ale. No, co je, jak se mlze? Vydám. Jde.
vole, já nemůžu. Kude. Dělej. Teď. Na to se. Je to zase posled. No, co je, kdo se veze? To je to přijde, ale... Au, kurva. Vymazat,